Moje dítě je šikanováno. Pro linku bezpečí napsala Zuzana Karásková-Ulbertová. Nikdo z nás rodičů nechce, aby bylo jeho dítě šikanované. Přesto se šikana děje téměř na každé škole. Důležité je umět rozpoznat rozdíl mezi pošťuchováním a šikanou. Vědět, jak můžeme svému dítěti pomoci ve chvílích, kdy to potřebuje a co můžeme požadovat po učitelích a vedení školy při systematickém řešení šikany. Co je legrace a co u šikana? Přestože asi každý máme nějakou představu o šikaně, slyšeli jsme o ní mnoho příběhů a viděli mnoho filmů, je užitečné si na začátek formulovat její základní rysy a stupně. A odlišit tak šikanu od a pošťuchování. Šikana je záměrné psychické nebo fyzické ubližování. Chcete-li týrání? Využívání převahy jednotlivce nebo skupiny nad druhým člověkem či skupinou. Objevuje se nerovnováha, například aktuální psychická převaha, silová, početní, mocenská a tak podobně, protože cílem je vyvolání strachu. Šikana se děje opakovaně a děje se pro agresi samotnou. Nemusí jít tedy například o zisk peněz. Při šikaně se v uvozovkách baví vždy jen jedna strana. Oběť má z toho nepříjemné pocity. Například stud, ponížení, strach a jiné. Šikana má pět stupňů podle propracovanosti, závažnosti a ukotvenosti agresivního chování ve skupině. Vrcholem je, když všichni ve skupině přijmou fakt, že ubližovat si je normální. Oběť se už nebrání a agresivní je většina skupiny. Přihlížející agrese oběti nepomohou a nic neřeší. Šikana se mezi dětmi nejčastěji děje ve škole, v zájmových kroužcích, ale i venku nebo stále častěji v kyberprostoru. Šikana není jednorázová hádka nebo konflikt. Pokud děti zažívají legraci na obou stranách hry, byť může být provázena dohadováním nebo pošťuchováním, jedná se o škádlení. Legrace nesmí být jednostranná a druhému dítěti nepříjemná, vadit mu nebo ho zraňovat. Pokud se tak stane, je na místě omluva a vyjádření lítosti. Při šikaně chce agresor záměrně ubližovat a z šikany má radost. To chování se také opakuje a většinou stupňuje. Co udělat jako první, když zjistím, že je mé dítě šikanované? Někdy se o ubližování dozvíme od samotného dítěte, jindy od jeho kamaráda nebo učitele. Kého můžeme sami postupně rozkrýt, když dítě začne nerado chodit do školy, objeví se bolesti břicha a snaha se škole nebo kroužku vyhnout nebo se objeví jiné změny v chování. Co je v takovém případě vždy třeba mít na paměti? brát vše vážně a doptat se na detaily. Ocenit, že se dítě svěřuje. Muselo překonat svůj ohromný strach a stud či pocity viny. Z to také muselo čelit vyhrožování agresorů. Nezlobit se, že nám to dítě neřeklo, když se to dovím odinut, například od spolužáka či učitele. A vyjádřit pochopení pro obavy a stud. Věřit dítěti a nebegatelizovat vyslechnout si vše a ujistit ho o pomoci a podpoře i o tom, že škola to musí řešit. Ujistit dítě o tom, že šikana není jeho vina. Nikdo nemá právo nám ubližovat. Jaký je optimální postup vedoucí k nápravě? Na úvod je potřeba říci, že rodič nemá sbírat důkazy. To je povinnost školy. Tla má postupovat podle metodického pokynu od ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Základem je situaci detailně prošetřit a zjistit si fakta. Šikanu ve škole řeší nejčastěji výchovný poradce či metodik prevence. To bývá přizván školní psycholog nebo externí odborník přes šikanu. Nedoporučuje se, aby sami rodiče řešili problém s rodiči agresora. Většinou je to přilévání oleje do ohně konfliktu. Výjimkou může být situace, když se rodiny oběti a agresora dlouhodobě a dobře znají. Pokud jde o šikanu mimo školu nebo kroužek, je na místě oslovit oddělení sociálně právní ochrany dětí, které sídlí na městském úřadě v místě bydliště. Ve vyhrocených případech je také možné oslovit policii. Co dělat, když jde o šikanu ve škole? Domluvit si schůzku ve škole ideálně za přítomnosti obou rodičů, aby nebyla převaha pedagogů. Přítomný by měl být třídní učitel a výchovný poradce nebo metodik prevence. Rodiče by měli dostat prostor popsat, co o chování ve třídě vědí, popsat incidenty a požadovat od školy prošetření šikany. Ale požadovat zápis z jednání, kde bude formulovaný termín dalšího setkání. Odnést si kopii zápisu domů, aby se při dalším jednání měli o co opřít. Nedoporučujeme řešit situaci takzvaně mezi dveřmi. Pedagogové vyslechnou všechny žáky dotyčné třídy. Pochopitelně vedou rozhovor odděleně s obětí, agresorem i ostatními svědky. Tla má povinnost ochránit své žáky a má na to nástroje zvýšeného dozoru, například do třídy umístit asistenta. Zajistit stálou přítomnost někoho dospělého ve třídě i na chodbách, a to i o přestávkách. Pokud byla šikana dlouhodobá, je nutné systematicky pracovat s celou třídou, aby se znormalizovala pravidla chování v kolektivu. Ideálně zrealizovat několik setkání formou her, scének a diskuzí za pomoci externího odborníka. Pedagogové musí uložit agresorům tresty, jako jsou poznámka, důtka nebo zhoršená známka schování, aby byla jasná zpráva od školy, že šikana u nás neprojde jen tak. Co když třídní učitel nechce nic slyšet, řešení odkládá či situaci zlehčuje? Bohužel i to se stává. Opakovaně se setkáváme se situací, kdy škola situaci bagatelizuje a neřeší. Pak je nutné být asertivní a konat. Sejít se i s vedením školy, chtít zmíněný zápis, zatlačit se dá upozorněním, že oslovíme Českou školní inspekci nebo zřizovatele školy, oslovit zřizovatele, oslovit Českou školní inspekci. Závěrem chceme jasně pojmenovat, že prioritou je psychické zdraví dítěte. Proto pokud se na škole opakovaně nedaří šikanu řešit, obrovský tlak od agresorů přetrvává a dítě je i nadále ve stresu a snaží se škole vyhýbat, je zcela legitimním řešením změna školy.